Čau. Ahoj. A toto je... Takže, než to je to video s tím citronem, ale pijeme tady. Citronka originál. Ty jsou ložičky. Ta ložička bude celá plná a my to jakože víš co? Bohužel, tady tahle kapitánka to dala za 8 lajků. Jo, takže jako mohla jsem to dát za Asi víc. chtěla hodně citrónu. Asi jsem chtěla fakt hodně citronu, přesně tak. Takže jdeme lít jakože. Tady, kap. A nebo že to bude hůř. Jako ty... Nevím. No, ten To stačí, že úplně pohodě vlastně. Já nevím, jestli to uvidíte, počkejte. Počkej. Co takhle? Ne, nic se vidí, takhle. Jo, za to vidím. Je toho tam docela dost. Tak doufám, jako, že se toho neposeru. Ne, právě, že... Stačí, ne? Jo, právě, že ne. Trošička. Můžem? Já trošička, ty malinko. To mě jako místo. Tak můžem? 3, 2, 1, teď! Ty vole! A ty to čeká mě. Normálka, já si přidám. Tak to je moc ještě. Jsi to tam jak závislá. Je. A za 20 lajků, tak s ním, tak vypijem to celý. Ne. Jo. Ne. Ne, tak to nedám, to dáš sama. Celou citronku. Sama, jo. Bože. Potřebujeme citron v krvi, no. To se nic nedělá. OK, takže za příštích, ticho, za příštích dáme kolik? 10 lajků? 15? 15 lajků. Vyběhneme ven, jenom v tílku, v takové zimě, jenom v tílku, jenom v tílku, a normálně triplích, plus video, že jo? Doufám, že to dáme. Plus video, v takové zimě. No bude zima. Už si nepřidávit, jsi na tom jak závislá. Čest lidí. Už o toho kalhoty. A zdorím citron.